Pokoj a dobrá. Nevím, jakou máte vyzkušenost s boží podporou, s tím, že Pán Ježíš nám pomáhá k němu lnout, že nám pomáhá mít s ním vztah, že nám vychází stříč, dává nám takové pomocné prostředky. Je to ta aktuální milost, která nám tak jako usnadňuje nebo. No, je to prostě podaná ruka ze strany Pána Boha, kterou můžeme snadno přehlídnout. Tak se na to chtěl tak jako poukázat, třeba takový praktický věci. Jo. Třeba někdy se stane, že je jako najednou jako zatouží člověk po Bohu. Najednou ho tak jako napadne, že by se vlastně mohl a dokonce chtěl pomodlit. Najednou jako eh, taková, jako vnitřní pohnutka, je to duch svatý, který v nás jako volá k otci, který v nás jako vyzývá k modlitbě. A člověk, to může zaregistrovat, jako to zaregistruje, že se to v něm tak pohlo, že ho to tak napadlo, že najednou teď by to jako šlo, jo. No ale protože nepřítel naší duše samozřejmě hned má připravené ty své ohnivé střely, kterými to chce hnedka zrušit, jo. Tak hnedka do nás střelí a řekne, musíš teďka tohle dělat, teď si přece chtěl tamto, teď nemáš přece čas a teď jsi vlastně unavený a jo a velice pohotivě reaguje nepřítel na to, aby tyhle jako podané ruce rychle odklonil od nás, mezi to něco vrazil, aby nás zaujal něčím jiným, aby jsme to nepřijali, aby jsme s tím nepracovali, abychom, jo, to je veliký duchovní boj, který se děje. A lidi nevědí, že se děje, protože vůbec nevědí, že jsou účastníky boje. Protože když pán Bůh takhle nám vyšle nějakou tu pomocnou vlnu milosti, tak, tak hned někdo jiný rychle nás ničím zaujme, rychle nás chce odklonit, nebo rychle to chce spochybnit, nebo rychle mezi to něco vrazit. Jo? A, jo? a, přitom je, jako jenom je na mě, mám tu svobodu. Jo? Takže to znáte, že vás napadne. A dneska vlastně teď bych se mohl pomoct růžen, je sobota, mariánský den, a teď zrovna mám chvilku čas, tak a najednou člověk řekne, a teď já jsem si chtěl srovnat ty věci ve skříni, a ještě jsem neodpověděl na ten mail, a zrovna mi někdo telefonuje. A jo, a teď já můžu říct, buď tak dobře, tak hele, já ti zavolám za chvilku a, a prostě přijmu tu milost, dám jí přednost, nenechám se odklonit, nenechám se od toho jako odradit nebo znechutit a vstoupím do, té, do toho prostoru milosti, který se právě vysky ten kairos, anebo prostě ani nevím, po co jsem přišel. Že jo? A jednou se to dovím, kolikrát nám pán takhle podával ruku. Že jo? Nebo další taková podaná milost je třeba ne, lítost. Jo? Milost výčitek. Jo? Že člověk nějak žije, nějak funguje, nějak komunikuje, reaguje s lidma, a najednou vám to dojde. Najednou to ve vás tak se rozpoloží a vy si řeknete, jo ty já vlastně, jak se tu chovám? Teď vlastně to musí být nepříjemný, teď chudáci ty lidi, jak oni k tomu přijdou, když já se takhle chovám a takhle reaguju. A najednou jakoby máte jiný pohled, jiný pohled, cítíte tu lítost, máte tu úplně tu bolest do duše, jo, z toho, že, že vlastně to takhle přece není dobře. A, a to je velký dár, to je světlo ducha svatého, to je taková ta, ta, milost výčitky, kdy, kdy já to člověk jako cítím a dokonce mám i tu milost lítosti v tom. A já v tu chvilku, kdybych řekl, pane Ježíši, chňapnout to a říct, pane Ježíši, děkuji ti, že mi to ukazuješ. Tak to já, a teď já rychle na to, jako k tomu přiskočit tím svým postojem a říct, lituju toho, pane, pomoz mi, ať to nedělám. Odpust mi teda, že, že takhle vlastně to. A odnauč mě to a dej mi tu sílu a, a, a chci to jako zapamatovat, je, jakože vlastně tohle je fakt špatný, i když to třeba mám tendenci dělat často. Jo? A tím já tu milost jako chytnu, tím já ji zužitkuju, tím ve mně může přinést ovoce. A když já si řeknu, já ja, to, co to bylo, to, to, mě to tak jako popadlo, a nebo ten nepřítel zase rychle, jako řeknu, a ostatní taky, víš, jak ti tehdy tam ten se k tobě zachovala, přesměruje tu mysl na to, že jiný dělají nějaký věci, nebo vůči tobě, nebo nějakou silnější emoci v tobě vzbudí, protože jako to pozor, to ne, to by vedlo k obrácení. Jo? Takže bejt jako vnitřní člověk, pozorný, pohotový a, a regi, jako když zaregistruju tu, tu, aktuální milost, třeba v podobě lítosti, tak s ní pracovat a nenechat si to vzít, protože to je milost, to je, to je dar, který já to jindy ze sebe nevyždím a teď to mám, tak, tak, to, tak to uchopit. Jo? A schválně si zkuste vymyslet takovýhle, nebo někdy ta aktuální milost může být třeba i v překážce. Jo? Že najednou prostě třeba něco jste chtěli nějak, jo? někam jste chtěli jet, teď už, už to tak jako, a vy jste vlastně věděli, že to úplně asi není dobrý. A najednou já někdo řekne, prosím tě, já bych strašně potřeboval, ale nešlo by to udělat jinak a to. A teď já najednou někde v sobě zachytím, ale pán Bůh ti podává ruku. Vidíš, to ty bys nedokázal rozhodnout správně. Jo? ale ty to vlastně víš a teď on ti nabízí. A když ty jenom na tu žádost toho člověka zareaguješ, řekneš dobrý, tak jo, tak, tak vlastně on ti pomohl, on ti zachránil, protože věděl, že by se nedokázal rozhodnout správně. A já to cítím. A nebo řeknu, no, ale když já už jsem tak nastavený a já už se těším a já už to tak chci a jo, a teďka, jestli já dokážu zahlédnout v různých třeba požadavcích okolí nebo nečekaných změnách, vlastně boží pomoc, boží ochranu, boží vedení, boží impuls k tomu, abych já třeba zvládnul se rozhodnout správně. Jo. A takovýhle jako drobnosti. Zkusme být jako lidé vdělí a pozorní a to zjistíme, jak často a jakým pestrým způsobem Bůh k nám promlouvá a nám pomáhá, nám podává ruku. A my když to pak jako tu ruku přijmeme, tak jsme pak za to vděční, říkám, bože, to je nádherný, já jsem tak rád, ty mě fakt jako vedeš a chráníš a, a je to moudrý, já to teďka vidím. A, jo. Takže to jsem chtěl, aby jsme věnovali pozornost těmto jemným vanutím ducha, které jsou vlastně strašně důležité v našem životě. Ahoj.